Já jsem dlouho neslyšel to kuře vodněnka, protože jsem byl pryč, já jsem to nikdy neměl. Ale teď, když jsem přijel, že jo, před tím rokem, já jsem to poslouchal, tak slyším všechny vlivy, slyším Yes, slyším Koloseum, slyším, já nevím, co ještě jsme poslouchali. Slepeckou holí mám spočítaný, jak dlouhý je mý biký, který je mi jednou daný. To jsme byli ve strašné pohodě, u kapely se rozjížděli, všichni jsme si mysleli, ty 400, že to je úžasný, nejlepší honorář na světě. Dělali jsme hrubý, dělali jsme 20 kšeftů, že, a tak se jezdilo a byla to hrozná pohodička. Já a Kun jsme bydli na stejném pokoji a nefungovaly sprchy. A ráno já jsem se probudil a říkal jsem, ježišmarja, to prší, to je voda teče. A jak tak na té posteli leží, tak jsem se obrátil a ruka mi takhle spadla do vody. Tak jsem se probral a podívám se a tam plujou na kober, tak už to bylo plný pěkně, naše všechny kufříčky se to tam válelo potom. Probudil jsem Ivana a říkal jsem mu, člověče, co blbneš? A on vyletěl z postele a říkal, ježišmarja, kohoutky, já jsem se chtěl koupat. Tak jsme to zastavili, teď ovšem přišel Přemek Černý v ten moment, otevřel dveře a to se celý vyvalilo ven na chodbu. Tak to jsme museli platit my dva, my jsme dopláceli na koncerty. Všichni jako měli hodně peněz celkem, akorát my dva se neměli, nikdy jsme nic nevydělali. Vždycky jsme přijeli a museli jsme doplácet. Takže pak jsme dělali takový další koncerty, kdy teda všichni platili na nás. My jsme s Flamengem tedy natočili konečně kýžené LP a pak by logické bylo, že by to pokračovalo způsobem, je tady LPčko, ta kapela teď pojede, teď to bude to ono, teď to teprve nabere za rok, za dva bude další LP a bude to mít prostě nějakou takovouhle kontinuitu. Bohužel, ale asi tak zhruba od toho okamžiku to šlo úplně obráceným způsobem, než by mělo. Protože začalo vysloveně přituhovat, začaly být jednoduše řečeno házeny klacky pod nohy. Jsme třeba hráli veselá atmosféra prostě v sále, že všichni se radovali. No a občas, jak to tak bývá, tak teenageři prostě vyběhnou ze sálu někam tam do křoví a tam se pomilujou, no a místní hasič to sledoval, že ostrým zrakem a mám pocit, že z takový ty těžký závisti pak napsal takovou obrovskou stížnost, že kazíme mládež, prostě, že se dopouští souložení někde tam v okolí toho kulturního domu, což to asi myslím, ta muzika samozřejmě vůbec nemohla, ale už jsme dostali měsíc zákaz hraní, že? Tak a už to bylo, jo? A to už tak pak začalo neštosovat, no a pak už ty obstrukce, já na to nerad vzpomínám. Kam do Plavíře vůbec neznám, kam do Kulhám já vůbec neznám. Pak už začali i dokonce psát, že Myšík vystupuje nahej na různých koncertech a že prostě jsme prasata a že prostě no prostě bylo to špatný, to bylo tak hrozný, že nemohli jsme prostě najít nikoho, kdo by pro nás udělal kšeft a nebylo vůbec nic, nebylo vůbec nic. Pražskou Lucernu v minulých dnech zaplnila převážně mládež, která si přišla poslechnout koncert leningradského souboru Zpívající kytary. Natočili jsme pro vás skladbu Julie Antonova Veselí hoši. Nikdo nás nechtěl, už nikdo, nebyl žádný kšeft. Prago koncert od toho otáhnul prsty, PKS od toho otáhlo prsty. No a najednou Forst, že jo, s Kulhánkem a s Kubíkem chytli Vondráčkovou, že jo, za široký peníze, no, to bylo pár litrů. Takže to vzali, rozumíš, a my jsme zůstali v podstatě vyklouznutí úplně z celé té záležitosti. Co se mě týče, přiznám, že prostě jsem už to začal vidět natolik skepticky a bezvýchodně,
že když jsem dostal konkrétní nabídku od Heleny Vondráčkové na zájezd do Japonska, tak prostě jsem neodolal. Tím to skončilo, jakmile odešel ten Guma jak odešel s tím Forstem, tak Přemek Černý ten nás pustil k vodě taky. Když se rozpadlo Flamengo, tak my jsme se rozhodli tenkrát ještě to zkusit tomu čelit, jako tomu náporu, že jsme udělali ten energii, že jo. A rozhodli jsme se tenkrát, že budeme hrát zadarmo, aby na nás nikdo nemohl, jo. Pták Noh, Láďa Padrůněk, na to nikdy nezapomenu, jak prostě přišel ke mně, postavil se vedle mě a říkal, no a už od tebe nevolím. A já jsem byl tak přesvědčený, že teda opravdu ten člověk neodejde. Tak jsem říkal, no tak asi musíme teda hrát dohromady. On říká, já si koupím největší aparaturu, kterou si kdy v životě viděl. A jsem říkal, až to uděláš, tak začneme hrát. A on skutečně lítal všude, nechal si dovést ze západního Německa obrovský 2 bedny Marshála a zesilovač. Ale to byly ještě 2krát takový ty hluboký. No a já, když jsem je viděl, jak jsou hluboký ty bedny, tak jsem říkal, tak to je krásný, člověče. No a Luboš tam přišel do toho, to bylo v podstatě u něj v bytu se to upeklo. U Luboše. Jo, tak on měl velký talent, že Láďa, no. Já jsem byl rád, že jsem se s ním potkal a že jsem si mohl hrát. Dělali jsme si vlastní skupinu, ten Energit, který původně teda nebyl takový jazz rockový, původně to byla taková spíš rocková záležitost. A to jako, že jsme šli spolu, že jsme táhli jako za pro vás. My jsme byli velice jako v té muzice dost jako na jedné lodi a hodně jsme spolupracovali. Že? No a jediný člověk, který v té době mohl opravdu asi s námi něco dělat, byl ten Ivan Kun. On nehrá kytara, basa, bubny, on bude zpěvák a na gongy, že bude hrát. Naskoušeli jsme pár věcí a hodně jsme si vzali z War, Eric Burdon. Z toho jsme tahali v podstatě rytmy a melodie. No, Ivan ten psal dobrý jako texty. Tak jsme začali vyrábět takový ty skladby, ty Freedom a co pak v podstatě byly stěžejní díla, kde lidi hrozně se líbily věci. Hrali jsme nějaký bogy, jako v tomhletom rytmu. Na Češ, já jsem odpočítal druhá věc, to už mělo být na 8, tak já jsem začal byl to nějaký začátek, nastoupili bicí, a zase to bogy. A to bylo celý večer, prostě furt jedno bogy. A já jsem pak druhý den říkal Ernoušovi, co jsi blbnul, si hrál celý večer, si hrál jeden rytmus, furt si hrál jedno bogy, když se vůbec nedalo hrát. Říkal, počkej, vážně, já za to nemůžu. Říkal, víš, já jsem si dal ten neskalý. A ty bubny, jak jsme tympány, tak se mi změnili v motorku, byly řídítka a já jsem měl takový Harley to byl, a já jsem jel a nemohl jsem zabrzdit.
Luboš měl zastával názor, že bychom měli být více jazzoví a já jsem zase zastával názor, že bychom měli být víc rockoví. No a tam vznikla taková trochu kolize, kterou jsem si říkal, možná, že bude lepší, když z toho vylezu ven. Hlavní průser byl pro nás, pro mě teda a pro Ernouše to, že prostě za náma chodili lidi z ministerstva vnitra a říkali jako, hele, pro vás bude lepší, když buď to teda emigrujete, budete emigrovat, anebo budete někam do továren pracovat, protože si už tady moc nezahrajete. Už toho bylo moc. Říkal, nemůžu, a nedá se hrát. Už zase bylo jako buď jezdit s Ještěrkou zase, někdo v tom ČKD, tak jak to bylo za Primitive Group a zároveň potom za Flamenga. Zase po třetí někam jít do ČKD, jezdit s Ještěrkou, to už bylo jako úplně nesmysl. Tak jsem říkal, že vyrazím do světa a uvidíme, co bude. Ernouš odjel do Dánska na návštěvu a už zůstal tam, jo. No a tak prostě Luboš řekl, že ne, že na to kašle, že prostě chce profesionální kapelu. No já jsem za nedlouho odjel taky, že jo. Takže nevím, na ten energetický jsme byli skoro rok. Já vím, že kolem roku 71 se objevily první příznaky toho, co je typické pro tenhle národ, že lidi se začnou dělit na ty, kteří říkají, no, co blbneš, no takhle to tady prostě bude, buď tady budeš žít a prostě přizpůsobíš se, nebo prostě, já nevím, jeď ven, nebo co, ale prostě to už dávno jako zmizelo, jo, ta nálada z toho 68. Je jim 16, 17 let. Naše společnost jim nabízí maximum a oni v drtivé většině se s myšlenkami a činy naší společnosti stotožňují. A přece tu a tam něco zadrhne a mladý člověk se pak ocitá na šikmé ploše. Kamarádi a přátelé mladého člověka. Jací jsou a jaké mají kvality? Tady chodili, obcházeli kamarádi, takzvaný kamarádi tenkrát, nebudu je jmenovat, ale říkali mi, hele, to už je jiná doba, jo, pozor, já jsem řekl něco nějaký bolševic, něco takového jsem řekl, počkej, co jsi to říkal, kamarádi, bejvalí, roadies od Rebels a tak dále, co jsi to říkal, hele, to už jako je jiná doba a tak dále, jsem řekl, ahoj, je to jasný, prostě jsem si říkal, no. Je pozoruhodné, že právě v zemích, kde rozvoj vědy a techniky kvalitativně proměňuje proces civilizace, se mnozí dostávají do bezvýchodné situace, do nových forem zotročení a ponížení. Místo životních jistot beznaděj, místo perspektiv prázdnota, místo lidských vztahů osamělost.
Ať se to veme jak chce, ten marasmus se dal trochu přežít. A to možná byla jeho nevýhoda. Protože kdyby ten marasmus byl větší, kdyby ten tlak byl větší, tak by možná lidi reagovali jinak. Ale on je to spíš ukolíbávalo, spíš je to brousilo, takový šedivý podoby. Takže vlastně to byl takový valounovitý věk, mezi kterým ty valouny nebyly zase tak úplně tvrdý a my jsme se mezi tím tak jemně mleli. Já jsem začal malovat a nepustili mě do knihovny, abych mohl studovat. Začal jsem psát a zjistil jsem, že nebudu moc publikovat nikdy. Takže jsem hledal nějakou formu toho sebevyjádření a zjistil jsem, že jediná věc, kdy ty informace jsou čerství a člověk není 50 let za opicema a může se svobodně vyjádřit, necenzurovaně, je Big Beat, rock. Po rozpadu Blue Effect jsem udělal kapelu, která se jmenovala Boomerang, která trvala jako 1 léto. A to sice na Živohošti, kde to bylo velice veselý, tam zpíval Jirka Tomek, který potom tady hrál na škopíky a objevili jsme nový talent Petra Pokornýho, který tenkrát byl absolutně neznámý. Když jsem se seznámil s Jirkou Kozlem prostřednictvím mé starší sestry, tak když jsme začali nějaký první rozhovory spolu, tak mě bylo sděleno Jirkou, že mě vozil v kočárku. Já tomu moc nevěřím, ale teoretická šance tam je. No a Káša hrál na buben a z toho se vyvinula vlastně formace, protože jsme vzali Láďu Mišíka a Zdenka Juračku, který z existenčních důvodů z té kapely zase odešel, šel do Semaforu, tak místo Zdenka Juračky jsme vzali potom Míšu Vračka. Ta kapela existovala pár měsíců. Převážně věci převzatý jsme hráli, takže to byla opravdu taková jako rock'n'rollová partička veselého charakteru. To byl Káša? No, Káša. Jestli si dobře vzpomínám, první koncert formace bylo na Letný, no a tam nám vypnuli elektriku a přišla policie. Zákaz Letná a tohle. A už jsme nesměli nikde hrát. Další formace, koncert byl, no jak se to jmenuje, na tom ostrově, Slovanském ostrově. Tam taky přišla policie. Ta kapela existovala pár měsíců, pak jsme měli veliký problémy, jako různý zakazování a tak dále. No a 3 z nás si zabalili kufry a naschledanou. Já jsem opravdu nemohl. A já jsem nechtěl emigrovat, nikdy nechtěl, ale to jsem nedělal. Komunismu nevadilo, když někdo nesouhlasil s ním, ale nesouhlasil doma. Jo? Zatímco všechny ty máničky a všechny ty lidi, co byli kolem Big Beatu, tak byli tak jako nesouhlasili veřejně. Tím, jak nosili pačesy dlouhý, že jo? Tak to byla právě taková doba, kdy v televizi probíhaly reklamy máš-li dlouhý vlas, nechoď mezi nás. Jo? Dlouhé vlasy měly být výrazem protestů nekonformní části mládeže ve Spojených státech a v zemích západní Evropy. Výrazem protestu proti přežívajícím systémům kapitalismu. Mládež podvědomě cítila, že poslušné zařazení mezi odběratele spotřební společnosti, které se od ní očekává, neslibuje zrovna skvělou budoucnost. Tato nepromyšlená revolta se nakonec ukázala daleko nesmyslnější než řád, proti kterému byla zaměřena. Původní myšlenka byla zapomenuta. Filozofie dětí květin přerostla v anarchii. Skupiny, lépe řečeno gangy, chlapců a děvčat, terorizují celá města. Čarodějnické sekty, které se objevily ve Spojených státech, slouží černé mše ďáblovi a výsledkem jejich protestu jsou bestiální vraždy. Jedním ze společných znaků této pokřivené revolty zůstávají dlouhé vlasy. Najednou prostě člověk chodil, já nevím, 2 roky nebo 3 roky do jedné hospody a najednou tě tam nepustili kvůli tomu, že máš dlouhý vlasy. To bylo strašně ponižující, urážlivý. A nesmrděli jsme snad, já nevím, proč nás vyhazovali. Proč jste nás vyhazovali? Ano, vlasace nemáme, tady vám ukážu oběžník a na to. Máte na to nějaký? Máme oběžník, prosím. Oběžník můžete mě ukázat. Restaurace jídelny, tady jsou normální lidi, prosím vás, jsme veřejná místnost, tak nás nikoho nefilmujte. Nedaj Bůh, abyste mě zobrali do toho.
Pánové, jak to představili, to nebylo. Chceme se najít, to není žádný představování. Pánové, tak ven, a když tam přijde s povolením, prosím. A jakým povolením? Když s povolením, no co pak? A vy nám ukážete při domocnosti a tady to ten zákaz, paní. Ale nedělejte, budete Kamera! Ta společnost poměrně byla jako polarizovaná, jako směrem k Vasatým a teda k celému tomu jejich produktu, k tomu Big Beatu, že jo, tak byla dost, jako řekl bych, averze obecná. Jo. Prosím vás pěkně, můžu vás vyrušit z práce na chvilku? Co si myslíte o dlouhých vlasech u mladých mužů? Že to je blbost. Blbost? No, vy byste to nenosil? Ne, já ne. Abych nevzbudil to malé. Líbí se vám dlouhé vlasy u mužů? Mně ne, teda. Nelíbí. Vám taky ne? Strašný. A proč? No, prosím vás, nevypadají vůbec jako muži, za prvé, že ano. Nosí to většinou mastné, no to přeci vůbec se nehodí, že ano. A nehledě k tomu, slušný chlapec má krátký normální vlasy, jako se dříve nosily, že? Já myslím, že to tak... A vy máte syna? Já nemám syna, ale mám synovce a už taky mýval kdysi delší vlasy a všecko je pryč, je to všecko v pořádku. Zejména ve sportu a v umění by měli ti chlapci skutečně chodit velmi slušně ostřiháni. To byly problémy s vlasem, možná s oblečením, jako všechno tohle dohromady. No. To poslední, ten velký problém, to bylo zákaz hraní, dělal si na 3 měsíce stop prostě. Předtím už byl jeden problém ve východním Německu, asi rok nebo 2 roky předtím, to nevím přesně. No a už se to tak nakupilo, že jsem říkal, že už prostě dál nemůžu. No. Já totiž nemám rád takové ty zpěváky, kteří se snaží dělat, pokud se tedy vůbec snaží něco dělat. Snaží se dělat něco tak nějak, jako nějak jinak. Třeba například takto. Dobrý večer. Sunshine. Sunshine. Everybody. Lízo. Lízo. Já mám tě rád. Hej, šup. A v brčálové prozíravosti. Já nenávidím smog. A v karbidoidní soustavě. Hej. Zůstávám teď. Trop. Ej, já. My jsme měli takový vzácný pocit, že se těžko smířit s tím, co se děje kolem nás, a měli jsme takový pocit, že to je dočasně. Nemyslím ten pobyt vojsk, ale myslím ta atmosféra, že prostě není možný, aby takováhle vláda hloupých a průměrných trvala na věky. Já jsem tehdy nerozuměl, proč Flamengo a Blue Effect přestali hrát. Takže nám zbylo akorát to rádio, Luxemburg to byl, co jiného. Na kolik? Na 15 let snad. Co já si z toho pamatuju, je Čerá bez naději. To byla strašná deprese, to víte sami. Hodně kapel se rozpadlo, protože vlastně big beatoví muzikanti byli přetáhnuti ke zpěvákům středního proudu. Každý ze zpěváků si založil kapelu, Milan Drobný, Jiří Štědroň a tak dále, a potřeboval muzikanty a nabíral big beatáky, kteří pochopitelně zkrátili vlas a začali se chovat velmi konformně a taky hrát konformně. Čili tohle to bylo velice prachbídný období. Točer pro mě byla bohapustá obživa, protože to bylo v době, kdy na jednom koncertě snad v Teplicích mě Lešek Semelka oznámil, že odchází z kapely. Takže kapela se rozpadla, já už jsem v té době měl 2 děti. A něco jsem dělat musel. Rok jsme de facto křižovali po barech s repertoárem od té dechovky až po pík.
prostě za tu cenu, že teda vyjedem, tak jsme hráli v Mariánských lázních v Českém Krumlově v Poděbradech. Nakonec se to z tomu došlo a v lednu 75 jsme vyjeli na nejdřív 5měsíční turné do Finska. Dostali jsme se do Švajčiarska. A tam jsme si pokúpili hned aj nástroje, aj všetko. To bylo zároveň takový trošku ekonomicky všechno dohromady, protože jsme cítili, že je potřeba mít aparaturu a to všechno možný a nebyli jsme schopni se k tomu prostě vůbec dostat a opravdu ty ústrky takový toho typu do rádia se člověk nedostal k ničemu, že? Tak jsme to asi cítili tak jako, že se z toho nějak vybavřeme tou nabídkou třeba jít hrát prostě do komerce, že jo. Jako. Zpívá Bob Friedl, doprovází skupina Jana Sochora. Já jsem nikdy neznal nikoho, kdo by se živil Big Beatem, do té doby, myslím. Jo. To znamená, že když jsem se chtěl hudbou živit, tak jsem věděl, že nemůžu hrát jako Big Beat. Jo. To znamená, že jsme tu kapelu nerozpustili, ale věděli jsme, že to nemá cenu a ty nabídky, které přišly tenkrát od toho Aleše Sigmonda, abychom šli doprovázet Friedla, Martu a Tenu, kde budeme hrát jako, ne teda jako Big Beat, no ale něco takového dost jakože podobného, tak jsem vzal raději, než jít jako dělat občanský povolání. Prý jsem se narodil s výbuchem granátu ve štole starého lomu. Vojáci stříleli té noci na tátu a ten už nikdy víc nepřišel domů. Nepřišel domů. Jednou nás odvezli vagónem na uhlí do města z osnatých drátů. Vodou se šetřilo, chleba byl zatuchlý a chlad nám pronikal do vetkých šatů, do vetkých šatů. Na jevišti uvítáme doprovodnou kapelu Evy Pilarové, která nám jistě precizně doprovodí Evu Pilarovou. Rom, aby do těla, zkouš rom, aby do těla, zkouš rom, aby do těla, zkouš právě. Já jsem tenkrát měl takový období po flamenku, že jsem hrál chvilku u Pilarky, ale když jsem dal padáka, což se nedělá, že jo, a dávat hvězdám padáka. A šel zastát. A v ten moment přišly ty rekvalifikace, čili jsem se dostal do Mlejnice a už mě vyždímali. U mě byl problém ten, že já jsem jako vystudoval úplně něco jiného, takže mě to předhazovali soustavně u každých rekvalifikací. A proč, kolik si myslíte, že do vás stát vrazil peněz? My, takzvaný tehda ve škatulce estrádní umělci, jak nám říkali, jsme unikli vlastně všem těm prověrkám toho 70. roku, kdy zlikvidovali vlastně všechny svazy, všechny organizace, ale to PKS a já nevím, snad Pragokoncern, nebo ty prostě běželi z nějakých důvodů, prostě to běželo dál svým způsobem tak nějak bez dohledu. A zřejmě jim to pozvolna docházelo, že někdy v tom roce 74 se rozhodli, že udělají takový ty totální prověrky, rekvalifikace. Lehko je u srdce s radostnou písní, ve které zmizí hned smutek a žál. Dvory a vesnice s veselou písní, veliká města ji zpívají dál. Píseň nám pomáhá stavět a žít, jak přítel vede nás do boje.
Na ministerstvu kultury, tuším, dostalo nějaký oddělení příkaz vymyslet nový systém kvalifikačních zkoušek, který v podstatě byl diskriminační, neměl žádný umělecký smysl. V podstatě, pokud člověk nevěděl, kde se narodil Lenin, tak i kdyby byl super extra skvělý muzikant, tak neměl šanci ty zkoušky dostat. My tajemství objevíme všech světů, na západ, na východ, sever a jih. Stanem se hrdiny dalekých světů, vrátíme dělníkům vítězící. Tam se to vlastně lámalo, kdo bude dál ten úspěšnej v té éře, která nás očekávala, kdo holt se bude potácet někde v tom přízemí, anebo přímo v tom sklepě. Píseň nám pomáhá stavět a žít, jak přítel vede nás do boje vpřed. Kdo z písní dovede životem jíti, nikdy se nestratí, bude svět. No, vždycky někdo zvnitra se kolem toho motal, který jako měl proklepnout ideologicky, jestli ten člověk je vhodný, jestli je... Vlastně to měli už zmáknutý, že už u těch politických přehrávek zjišťovali, jestli ten člověk bude schopný držet hubu, když bude potřeba, ohnout se potřebně, nebo tak. Byly 3 kategorie, že jo, 1, 2, 3 a tam byly stanoveny teda rozpětí honorářový a měli dokonce stanovený, kolik lidí bude mít 1, kolik 2 a jenom kolik 3. A teď se do toho jako museli vejít, takže tam se natáhli ty své lidi, své známé a ty ostatní prostě museli odříznout, že jo. Na prvních místech byli uvedeni od Karla Gotta až po Helenu Vondráčkovou všichni, kteří by měli tu 3. skupinu nebo ten 3. stupeň kvalifikační, ten nejvyšší, dostat zcela automaticky, protože se o jejich práci vědělo a byly to hvězdy televizní a rozhlasové a gramofonové. A v mnoha případech to bylo naprosto nesporné. Já jsem si ten seznam takhle přečetl a dospěl jsem k jménu Pavel Liška, který tam byl uveden rovněž jako kandidát bez zkoušky. Já znám, co je plout až k výšinám. Vím, proč zpívám díky vám. Yoga, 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 yoga je můj trest vážení. Yoga, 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 s jogou já mám své trápení. Zpívej písničku veselou, zpívej sám nebo s kapelou. Dál, dál a dál, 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 dál a zpívej písničku mládí, zpívej ji dál. Kvalifikace a později rekvalifikace měly de facto nahrazovat určité vzdělání odborné, protože v ostatních uměleckých oblastech tomu tak nebylo. Třeba oblast vážné hudby, tam se mohl prostředkovat každý umělec samostatně. Doktora tak zkušeného nemožálíš výmluvami, kdo chce hrát i sobě s námi, musí umět lépe hrát. Ano, musí lépe hrát, ano, musí lépe hrát, ten musí co nejlépe hrát, ten musí co nejlépe hrát, ten musí co nejlépe hrát, ten musí hrát. Nedávno zesnulý zpěvák, pan Berman z Národního divadla, si přivydělával, že jo, tak jezdil v nějaký malý partě, nevím, jestli to byly výchovní koncerty, to nevím, přesně to není podstatný. A taky musel tedy jít na ty rekvalifikace a teď tam přišel do toho, tam byla ta komise, tam seděli, a tam byli různý, tak z Národního výboru, že jo, a takový ty papaláši a tam seděli čuměli tupě, blbě a mezi nimi byl vždycky nějaký zástupce jako umělců a tam seděl strejček Jedlička a ten pan Berman přišel před tu komisi, stoupil si a tak se tak jako rozlít, viděl to Jedličku a povídá: přátelé, nezlobte se, ale prase neumím, otočil se a šel pryč. Když chtěli, tak tě dostali na dno a to bylo dost jednoduché. Třeba jako ministr kultury Albánie, kdo to z nás věděl, nebo i východního Německa, že, nebo tak. Teď jsem vyprávěl právě o Honzovi Kubíkovi, který byl bezvadný, prostě muzikant, notař, všechno uměl. A u těch zkoušek tam byla písemka, já seděl vedle něho a on tam měl
napsanou písničku v notách a měl napsat, co to je za píseň. A on úplně zblblej, vůbec to nepoznal, ty noty se mu míhaly před očima a já jsem se takhle na to podíval. On, co to je? Já jsem řekl, to je píseň práce, ty vole. Píseň práce. Každý dostal nějaký noty a měl něco zahrát jako sám, ale to bylo čistě formální věc. Já to tady taky v těch svých posudkách vždycky mám, že jako hráč jako na dobrý úrovni a tak a že doporučuju 3, ale na konci ten výsledek byl vždycky 1. Jo. My jako absolventi konzervatoře jsme nemuseli psát písemky, ale často jsme byli dotazovaní kamarádama, co tadyhle je ten interval, jak je to míněný. A pro mě byl velký šok, když jsem zjistil, že v těch textech jsou chyby, jako z hlediska hudebního. Jo. Já nevím, kde se stavoval, možná ty politický představitelé, ale tam třeba byla chyba, měla tam být písnička od základního tónu a pak se zjistilo, že byla v tónině, jako o té tóniny. Jo. Já jsem měl v kapele člověka, třeba Ondřej Konrád, na harmoniku a dlouho neměl vůbec žádný přehrávky, protože řekl, no nafoukat si harmoniku, to není hudební nástroj, tak toho vůbec ať sem nechodí. Jo. Domnívali se, že tyto celoplošné rekvalifikace sníží počty umělců v této oblasti, která měla samozřejmě vždy poněkud ideologicky diverzní charakter. Přišel jsem na poslední chvíli a tam ležely noviny Ruďas. Tak jsem to otevřel a tam bylo napsáno, že předsedou Národního výboru v obci Ležáky se stal nějaké jméno, Šebesťák. A oni řekli Merta, tak jsem tam šel a tam sedělo 5 dětků, nějakých harmonikářů. Jeden větší skřet než druhej. Ten to koukalo teda k ksichtu. A jeden se tak na mě podíval a říkal, no, pane Merta, vy jste ten inženýr, že jo? A filmový režisér. To budete asi hodně vzdělaný člověk, že jo? A já jsem tam tak tiše mlčel a on řekl, no, jestli pak víte, kdo se stal předsedou KNV v Ležákách. A já jsem řekl, pan Šebesťák. My jsme se snažili dělat to tak, abychom kladli co možná přijatelné otázky, například kdo je předseda vlády, to jsme předpokládali, že každý bude vědět. A v mnoha případech se nám tím podařilo kandidáta zachránit. A dědek prostě padnul do mdlob a ty ostatní se tak na něho podívali a to bylo prostě kuriozní, protože se mně zdálo, že ty 4 mají radost, že ten neuspěl a oni řekli, no tak máte ještě někdo nějakou otázku? Tam bylo uvažováno o tom, že vlastně to budou pouze pohovory o tom, jak ten umělec chce vystupovat a jak s kým, ale to se de facto zvrhlo na normální zkoušky z marxismu, leninismu. Vstávaj, pozri sa, vstávaj, aká je krása rozličná. Vstávaj, pozri sa, vstávaj, aká je krása rozličná. Vstávaj a pozor dávaj, koľko svet rôznych voní má. Když si všimli, že jsem byl několikrát v zahraničí s nějakýma jazzovými kapelama, tak mi řekli, tak si představte, že mluvíte s nějakým zahraničním hudebníkem, tam jsem to byl, nevím, někde v tom Švýcarsku, a že ho chcete přesvědčit o tom, že ten náš systém a ta naše kulturní politika je lepší. Nejlepší. Tak mluvte. My jsme dali návrh na kvalifikaci a pokud proti tomu bylo ze zhůry něco, tak pan ředitel měl pravomoc té instituce, v našem případě Pražského kulturního střediska, měl možnost prostě to nepodepsat, ten náš návrh. A ať jsme mu dali třeba 3, tak on nedostal ten dotyčný kvalifikaci vůbec. Já jsem koukal po těch lidech, některý jsem znal a všichni se tvářili jako, jeden se hrabal v papírek, že jo, přeskovanou, že jo, jeden sledoval let mouchy, že jo, takový ty, prostě každý najednou prostě jako. Já jsem furt po nich koukal, že teďka někdo do mě strčí a zase smějem se a bude sranda a tak běž domů. Nic takového se nestalo prostě. A když viděli že bylo dlouhý ticho, tak ten předseda té poroty a mě vybav. Tak nám teda řekněte, co to je demokratický centralismus. No a já jsem říkal, no to soudím podle toho názvu, to asi znamená, že v konečném důsledku je všechno centrálně řízený. No a mě vyhodili. Napsali mi
podstatně rozšířit kulturně politický rozhled a... Ale musím říct, že myslím na tom pražském kulturním středisku, zejména potom, když tam byl v těch posledních letech pan Němec, takže už se to, Richard Němec, takže se to už většinou nestávalo, že by někdo nedostal kvalifikaci, ačkoliv my jsme mu ji doporučili. Na chodbě mě potkal prostě Richard Němec a říkal, hele, co ten šedivý, ten narožený, ten je za hranicema, že jo? Ten je od tebe z kapely. Já jsem říkal, já za to nemůžu, že jo, to říkal. Tak celá kapela ode dneška, kvalifikace dolů. Rýmy na pijáku psal jsem vláhou mraků, dívce s párem copánků. Z týdnů přešla léta, už je plnoletá, ztratila mi písanku. Lidí, kteří věděli, jak to tam chodí, tak nám někde jaksi doporučil, ať vezmeme, koupíme láhev, nějaký vynikající whisky a pak, aby jsme to tam jako poradě nenápadně šoupli. No, prostě to nebyl náš styl, ale láhev jsme koupili a přišli jsme na ty přehrávky, před náma hrálo několik kapel a jako vždycky to jednání poroty trvalo asi 5 minut. Vždycky jako dostali kladné vyjádření a odpochodovali. No a my jsme tedy dohráli a čekali jsme, až se porota vyjádří. No, čekali jsme půl hodiny, 3/4, pak přišel Honza Vyčítal, který seděl v té porotě. Říkal, jako, je to dobrý, vypadá to dobře. Jo, a byl tam Milivoj Uzelak ještě. Uzelac. Jednalo se o Plastic People. No, tak jsme jako vyčkávali další hodinu, pak zase přišel Petr Janda a říkal, super, jako je to ono. Jako... Tam jsme dokonce předem byli upozorněni, že není v zájmu, aby ta kvalifikace byla udělena. Mezitím jsme teda tu láhev tam jako na té chodbě vypařili, že jo, a pak tedy konečný verdikt byl, že jsme přehrávky udělali a že vyrozumění dostaneme písemně od PKS. My 3, tedy Jirka Černý, já a Uzelac, navrhovali kvalifikaci. Ti z kapely, kteří byli někde zaměstnaní, tak jako okamžitě rozvázali pracovní poměry, že strašní profesionálové a strašně jako jsme si užívali. Bylo jasný, že to nemůže projít a taky, jak jsme se pak dozvěděli, teda to neprošlo s argumentem, že co by třeba se dělo, kdyby si takovouhle kapelu pozval nějaký svazácký klub. Za 14 dní přišel od PKS dopis, že jsme přehrávky neudělali vzhledem jaksi k morbidnosti repertoáru, který jsme předvedli. Poté, co jsme tadyhle bojovali, respektive teda navrhovali kvalifikaci pro ty Plastic People, tak se na několik let odmlčelo Pražské kulturní středisko s mým zvaním. Kulturní tajemník z Národního výboru, který byl taky v té porotě, tak ten to prostě nemohl strávit a pak jsme se později dozvěděli, že tam jako řval, že ostříhat a do dolů a takový jako to. Pracuje tam několik výborných kolektivů mladých havířů. Jeden z nich, kolektiv soudruha Binara, vytvořil československý rekord ve své kategorii. Rekvalifikační zkoušky to byl první náraz na tvrdo, že bolševik pochopil, kde nás může trefit nejvíc. To znamená, když nám šáhne na to, co máme rádi a co děláme rádi. Když někdo kopal krumpáčem, tak mu těžko mohli něco udělat. Takže začaly fungovat pudy. To pud sebezáchovy, to znamená kapela, která normálně hrála oblečená civilně, tak si vzala co nejobyčejnější kvádro, kravatku, bílou košili. Ten, kdo měl dlouhý vlasy, tak pochopitelně se snažil co nejvíc začesat. Kapela, která hrála na hlas, tak hrála super potichu. Prostě vůbec tam nešlo o muziku, ale šlo jenom o tu podstatu přežít. A to byl strašně tvrdý náraz, z kterého já si myslím, se spousta lidí už nevzpamatovala. Počujete časť pesničky speváka a skladateľa Petra Jandu zo skupiny Olympik Mám chuť žít. Pieseň vyjadruje pocity mladého človeka
pre ktorého je vojna vzdialená, lebo ju sám neprežil. Ale ani tak nemôže zostať ľahostajný k tomu, čo sa deje vo svete okolo nás. A jeden refrén všude zněl. Opravdu, tohle to se tak špatně vysvětluje, protože ta atmosféra doby už je dávno pryč a ta atmosféra doby hrála strašnou roli. A já jsem vždycky chtěl rock and roll, samozřejmě, teď se mi to líbilo a je, za těch 33 let, co hraju s Olympikem, je to jasně znát, že jsem ten rock and roll chtěl hrát, ale v těch 70. letech to prostě ze mě nelezlo. Jo. A já nevím proč, já to nedokážu vysvětlit. To ste mi všetci opäť niečo pripomenuli. Festival politickej piesne v Sokolove, ktorého ste nestormi, exogennými činiteľmi a čo ste si na tohto ročný pripravili, Petrík? Letos jsme si připravili 2 písničky, bude to písnička Mráz, tu složil Petr Hejduk a text Jiří Oulík a já jsem napsal písničku Černá kronika s Zdeňkem Rytířem. Nech vám na ňom všetko vyjde a vôbec ďalšie úspechy. Díky. Byl pátek, pršelo a na silnici byl tenky let. To auto leželo na boku v troskách, všem na dohled. A ty si jel dál. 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 Při snídani ráno čteš si noviny, nejvíc zajímá tě černá kronika. Bylo to prostě tak držený, že ta kapela si skutečně začala dávat pozor, jo, protože se jí to nevyplatilo. Takový ty legrácky, takový to, co dělá rok rokem, jo, to prostě muselo absolutně jít stranou, pokud ta kapela chtěla hrát. No, tak, že odcházejí některý lidi do popu, to jsme chápali, to byly existenční záležitosti a pokud někdo měl rodinu, tak je musel živit, no. Já si myslím, že muzikant není bojovník, jo. Tak je to vidět, kolik muzikantů se přímo natvrdo postavilo proti bolševikovi. Jo. To bych spočítal na prstech obou rukou. Víc jich určitě nebylo. Za celý roky. To byla taky vlastně tehdejší moje taková filozofie, prostě nepřistoupit na hru. Z žádné strany, že tím ve chvíli, kdy člověk přistoupí na hru tyhle ty nové okupace, takže už s nima jede, ať v jakýkoliv roli přistoupí. A tehda, když přišla obsílka na ty rekvalifikace, tak jsem se tehda, já už si nepamatuju moc, ale s mnoha lidma jsme se domluvili, že jednotně tam nepůjdeme. A jsme si říkali, ve chvíli, kdy tam nepůjde dostatečné množství lidí, tak oni budou v problémech. No, nakonec to dopadlo, že jsme tam nešli akorát s třešňákem. Nevím, tohle, já jsem o tom strašně přemýšlel, jestli to byly chyby, že jsme hledali ty ústupové manévry, jestli jsme se přemenovávali a občas vyměnili texty, když nám je zakázali. Nevím, co vzhledem k budoucnosti bylo prospěšnější. To, jestli jsme ořezaný, osekaný, existovali, anebo pak byla druhá volba přestat existovat. A to do dneška já nemám jasný, co bylo správnější. Jo. Pochopitelně určitý pocit provinění zřejmě v tomhle státě má každej v sobě. Ale opravdu nevím, jestli bylo řešení ten život a ten vývoj úplně zastavit. Neumím si to představit. Trust all you say, and all that you give, and all that you deal, and all that you buy, big borrow or steal, and all
Tak já jsem ten polohopis teďko. Ne, vejškopis seš. Vejškopis souhlasí. No, tak Zděnku, tohle, co držíš v ruce, už si moc nepamatuješ, viď? Ale prosím tě, to je klasický přítel vejškopis. Vejškopis, no, ano. Jestli se pamatuješ, my jsme spolu dělali polohopis. Polohopis jsme spolu měřili. Ano. To zní jako zkoušky, viď? Ty nezkoušíš ze starých věcí. Polohopis přece se měřila poloha. A ne, my jsme dělali rozvody, kabely, roury, kanalizace. No a zakreslali jsme. Ty jsi byl výborný geodét. No tak Hergot, chrápete borůvka nebo co? Tak přátelé, nemusíte doma stoupat si na hlavy a otáčet si své televizory. Obráceně, to je správně, puňáč. Na druhé straně, když kolega inženýr se koukne toho stroje, tak se mu to v něm otočí. Pozor, to je finta, co? Inženýři, to víš. Jedou! Pane inženýre, ti všichni říkali, mě taky přece. Jistě. Vzpomínáš si. Ano. Chápete to? On se baví s cizím člověkem, vůbec mě nevnímá. Ach, s váma jsem teda vyhrál terno. Nechcete toho nechat? Oba? Tak Zděnku, vzpomínáš si na Bič boží? Velmi slavný film, velmi slavný film. No, pamatuješ, jak pak na nás křičeli, jsme měřili Bič boží, jak ty důchodci nás malem kamenovali. Jasně, protože my jsme jim krátili pozemky. Koze! Nemám se s ním! Pláv, ještě mě přivedeš do maléru. Už jen lítáš. Jenže já vím, jak z toho. Proto jsem přišel. Co? Co ten tvůj starý blbej nápad? Ty si nepřestaneš? Pod prsky nebo se neznám? Tentokrát si to rozmyslíš. Já ji poznal, Jose! Prosím tě, a vzpomínáš si, jak se to dělalo ještě? To víš, jo? Jsem si stoup. A držel jsem to. A pak jsem šel domů a vždycky jsem říkal, držím to dobře. Jo, dobrý je to. Drž to pořádně, Zdenku. No smysle. Drž to pořádně, ty nemehlo. Vodorovně. Jednou jsme se napojili tím vysílačem na měření kabelů na vnitrácký kabel. Vzpomínáš na to? Jo. Jsme si dělali barvou značky na zem a oni nás přistihli příčinu a museli jsme smirkovým papírem z asfaltové silnice šmirglovat. No, aby nepřítel nezachytil stopu. Aby nepřítel nenašel jejich kabel. Pak jsme se dopracovali tak daleko, že jsme měřili z auta teda už jenom. Tam se dělalo protože byl volný čas samozřejmě, že jo. Tam byl plat čistý, já nevím, 11-12 stovek. V zimě byla zima, tak se dělalo málo. V létě bylo teplo, tak se taky dělalo málo. A mezi tím my jsme hráli, bylo to příjemný, peníze z toho nebyly samozřejmě žádný. No, vexlem to se dalo dobře živit. To jsme nedělali, protože jsme to neuměli. Byli vodečítači vodoměrů, že jo, to bylo hodně. Jo, to bylo hodně, no. Pak, já nevím, v antikvariátu Ivan Hlas prodával. Třeba. No, a pak se vykládali balíky na nádraží, to bylo kilo, dlaňovka denně. Jo. Ovšem fuška těžká. To byla dřina. Jednou jsem se na to šel podívat a to nějak neklaplo. Vždycky se chodilo v geodézii tím nejhorším terénem, to nám dělali schválně ty inženýři. Schválně, za trest, schválně bič boží, nás posílali, říkali, bič boží, koukej mazat tadyhle do té džungle. Já jsem bydlel v suterénním pokoji dlouhý léta a ten suterénní pokoj, protože to byla taková vila v Břevnově, nebo je to vila v Břevnově, měl mříže. A vždycky, když někdo přišel na návštěvu, tak jako vlez do zahrady, sešel dolů a ke ty mříže se díval dovnitř, jestli tam jsem. Když bylo to okno zavřené, jak tam nebylo vidět dovnitř, jo. Pak teda bušil a to jsem si vždycky říkal, jak to asi vypadá ten pokoj skrz ty mříže. A v zásadě si myslím, že vlastně tady je ten obraz těch 70. let, jo, že člověk jako sešel někam
jako mimo tu objektivní veřejnost do takového nějakého subjektivního sklepa a tam si dělal ty svoje věci a tahal tam ty svoje lidi, ale tak ta mříž tam prostě byla, že jo. To byl symbol, pro mě to byl jako opravdu symbol, já jsem nikdy tu mříž neodstranil z mnoha důvodů, teda, ale jeden z nich byl ten, že ten symbol to prostě byl. Ale on to zase nebylo tak špatný, protože zrno od plev se vytřídilo a ty zrna byly pak tvrdý a tvrdohlavý a byl to vlastně docela dobrý život v takových malých společnostech a enklávách a bylo proti čemu vzdorovat, což je vždycky hrozně výhodný a potřebný pro život.